Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět počase pan docent Radim Valenčík. Pane docente, dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak v poslední době jsme svědky, řekl bych, nevídané záležitosti. Já jsem měl takový dojem, že děkana fakulty může odvolat ze své funkce pouze akademický senát té fakulty a nikoliv akademický senát na návrh tedy rektora pana Dvořáka, ten akademický senát celé školy. Nicméně stalo se. Co tomu říkáte? Tak já beru na to nějak zpětnou vazbu, nebo vy ho neslyšíte? Slyším. My slyšíme dobře. Jak je to možné? Nevím. Někdy se to stává, zkusí to. Ono to by to mělo počase přestat, ale my vás slyšíme dobře, bez té zpětné vazby. Dobře, mě ta zpětná vazba nevadí. Tak, já bych bral celou tu kauzu postupně. Samozřejmě, že to, co se děje, tak je poměrně nepříčetné a nebo nenapadá mě hodnější slovo a je to doposud snad rekord toho, co se v této oblasti odehrál nebo vůbec odehrál po nástupu té nové vlády, té současné. Já přemýšlím, jak to celé uvést tak, aby to bylo vůbec, aby dávalo to nějakou logiku, protože to se vymyká jakékoliv racionalitě. Já jsem byl i na té demonstraci, která byla v pondělí v 13:00 před Vysokou školou ekonomickou a tam byla jenom potvrzena autentická fakta, co se odehrálo, která jsou zdokumentována nejméně 10 nezávislými záběry kamer, z nichž některé patří i policejním kamerám, které jakožto policejní kamery byly uznány. Čili to jsou naprosto legitimní nahrávky. To je ta událost, která vedla k tomu, že mediální mainstream rozjel to, že Ševčík chtěl proniknout do muzea a strhnout prapor. A přitom tam je jasné, že on tam přišel poté, co došlo k zákroku. Při tom zákroku byl zraněn jeden člověk. Ten člověk v tu dobu se nacházel mimo, žádnou akci nepodnikal, původně se chtěl jít podívat do muzea, protože byl mimo pražský, ten člověk mimo jiné byl na demonstraci, ten člověk byl ochoten svědčit na akademickém senátu, že to je všechno vymyšleno. A přesto všechna tato akta byla, tyto fakty byly odmítnuty, což je něco, co v civilizovaném státě by se nemělo stávat. To je něco, co už je přesahem normálně fungujícího státu. A já bych v této souvislosti chtěl upozornit na jednu věc, na kterou zatím doposud nikdo nedostatečně upozornil, že když se podíváte na materiály, které jsou k tomu publikovány, třeba na Novinkách, tak tam je vždycky ke každému materiálu diskuze. Já jsem si dal práci, vybral jsem si jeden z těch materiálů, ten, který byl nejnovější v té době, když jsem tu analýzu dělal. A tam byly materiály ve prospěch, ty diskuzní příspěvky ve prospěch Ševčíka i proti němu. Ten článek byl věnován tomu, jaký bude teďka postup, protože to projednával akademický senát dané fakulty. Tam byla doložena informace, že ministr školství, což vůbec není v jeho kompetenci, to je v přímém rozporu s akademickými zásadami, připravuje dosazení svého člověka místo Ševčíka, což je něco bezprecedentního. Akademický senát, když tuto informaci dostal fakulty a ověřil si, přerušil jednání, aby si vyžádal právní konzultaci, tak tuto zprávu zveřejnili Novinky, což je mainstreamový deník. Ministerstvo školství nevyvrátilo tady tuto věc a najednou dojde k takovéto akci. To už je nástup skutečně sil represivních, nedají se jinak nazvat. A v tom článku je velká diskuze, k tomu byla celkem bylo téměř 2000 písemných příspěvků, což je neobyčejně mnoho.
A teďka doporučuji každému, ať se na ten článek podívá, každý, kdo má zájem, je to strašně důležité, a zjistí, že zhruba 4 články jsou pro Ševčíka a jeden je proti němu v tom poměru z těch 2000 článků. To je i na novinky poměrně výrazně ve prospěch jinak té mainstreamové linie, kterou sledují ty novinky. Ale co je zajímavé, tak u těch příspěvků pro Ševčíka je 1000 až 2000 lajků pozitivních, zatímco u všech článků a žádný článek a žádný lajk proti, to jsou úplně výjimky, a u těch článků proti Ševčíkovi, které mimo jiné často jsou slaboduché a vulgární, je tak od 500 do zase přes 1000 lajků negativních. Čili ten názor veřejnosti je evidentní. A oni dále pokračují tady a ještě eskalují tu lumpárnu. Přitom tady bude několik soudních řízení, jedno už zahájilo pro ohledně dezinformací týkajících se toho, co se událo před Národním muzeem, a několik žalob může podat jak sám Ševčík, tak i samozřejmě Akademický senát Národohospodářské fakulty na bezprecedentní porušení práva v několika případech. Proč se to takto eskaluje, tak já nechápu, protože ta veřejnost to bude velmi ostře sledovat. Oni mohou spoléhat na rozhodování soudů, to je pravda, které soudy budou pod tlakem, ale jak se ukazuje, v případě třeba učitelky Bednářové, tak vždycky se najde několik soudců, kteří rozhodují podle toho, na co přísahali a čemu je zavazuje soudcovský stav. A kromě toho tváří v tvář tomu, jak dopadá tato vláda v oblasti ekonomické a jak rychle ztrácí důvěru, tak si myslím, že i někteří soudci čistě z toho důvodu, že nejsou krátkozrací, tak nebudou úplně ochotní udělat jakékoliv protiprávní rozhodnutí. Tak to je tak, jak já to vidím. Já teda po vlastní zkušenosti, pane docente, jsem ztratil důvěru v jakékoliv soudy tady u nás a vůbec v justici jako celek, i když pravdou je, že paní učitelka Bednářová byl ten rozsudek zproštěn, zrušen, který dostala u toho soudu první instance, zaplať pámu za to. Za druhé, ta soudkyně prohlásila, že už byla postatečně potrestaná tím, že byla okamžitě propuštěna ze školství a prohrála civilní soud po tom propuštění. To znamená, že ta soudkyně si je moc dobře vědoma, že paní Bednářová má cestu do školství naprosto zavřenou, i když patřila k lepším učitelům. Ten nový směr, ještě se k tomu vrátím, naznačuje i to, že byl zrušen původní rozsudek nad panem Ladislavem Vrábelem, vrácen soudu první instance k přešetření, protože on byl odsouzen za dezinformaci o těch zamýšlených letadlech F-35. Ale, pane docente, ptám se vás na základě těchto faktů. Není tady, řekl bych, přísná kvalifikace a klasifikace těch obviněných na ty, kteří jsou skutečně nebezpeční, a na ti, kteří v podstatě tak nebezpeční nejsou? Paní učitelka Bednářová nikdy předtím nic proti tomuto režimu, proti tomuto systému nedělala. Aspoň veřejnýho ne. Pan Vrábel sice udělal největší demonstraci, ale je v podstatě, co se týče popularity, na ústupu. Takže ty tak nebezpeční nejsou. Ale vysvětlete mi, proč za akademickou debatu odsoudili nás? Ne, to jako na toto mám velmi pevný názor, že to překročilo všechny meze a že soudce byl evidentně pod tlakem, což bylo patrné z jeho vystupování. Já jenom chci říct, že to nemusí platit všeobecně. Nemyslím si, že by to bylo tak, že ten současný režim rozhodl, že ta učitelka není tak důležitá, tak tady to nebudeme tlačit do krajnosti. Ne, prostě narazilo to na to, že ten soudce si chtěl ponechat určitou vlastní autonomii i sám před sebou, anebo z hlediska toho, aby nenesl v budoucnu postih, protože ti soudci, já jim nezávidím, oni
se vystavují velmi, velmi nebezpečí. Oni činí kroky, které pro ně mohou být v budoucnu velmi nebezpečné. Tak vrátíme se k tomu průvodnímu problému, to jsem odbočil, omlouvám se. Tady, vy jste tady říkal, když jsme se o tom bavili hned ze začátku, po tom 11. září, že o setrvání nebo odvolání může děkana určité fakulty může rozhodnout pouze fakultní akademický senát. Teďka rozhodl celoškolský. Je to podle těch akademických zákonů nebo zásad? Je to normální toto? Je to velmi extenzivní výklad práva a podle mě to je protiprávní. Jestliže bylo zaznamenáno a doloženo vměšování ministerstva do volby příštího děkana, tak je to tak bezprecedentní zásah, že byl děkan akademický senát dané fakulty byl oprávněn zastavit projednávání a v tu chvíli neměl být zejména akademický senát školy, celé univerzity, vysoké školy ekonomické, neměl být činný. Tam tato věc se měla vyřešit, to nebylo zdržování a to, co teďka se snaží dělat ministerstvo a čemu vyhovuje Vysoká škola ekonomická i současné vedení, tak jenom potvrzuje ten hrubý nátlak, který tam byl. Proto já říkám, to určitě bude mít několik, ne jedno, ale několik právních doher a myslím si, že veřejnost nebude unavena, že to bude sledovat. Mě velmi překvapila ta intenzita, se kterou je ten spor sledován a to, jak právě ohlasy na jednotlivé příspěvky v diskuzi k tomu článku dává veřejnost na vědomí to, jak se k tomu chová. To je strašně významné, protože tam evidentně na Novinkách funguje několik desítek trolů a ti jsou dneska už veřejným míněním izolováni. To, když se na ty články podíváte, tak tam je to zřejmé. A ta veřejnost toto sleduje a dochází. Já jsem na požádání svého jednoho přítele napsal k tomu rozbor pro portál Vaše věc, ten asi znáte. A napsal jsem k tomu poměrně obsáhlý rozbor. A tam na tohle ukazuji a říkám, že ta veřejnost to bude sledovat patrně stále více a ta koalice si vlastně tímto nadělala do vlastního hnízda. To se jí vrátí a velmi rychle bude pokračovat ten další proces ztráty její důvěry a ta koalice nebude schopna, myslím, současnou vládu ten proces podle mého názoru zvrátit. Já jsem se také dočetl právě na Seznam zprávách nebo na Novinkách o tom, že ty členové toho celoškolského nebo celouniverzitního akademického senátu byli rozhořčeni. Nikoliv tam nebyla jediná, na to odvolání, tam nebyla jedna jediná faktická věc kvůli odbornosti pana Ševčíka, kvůli jeho činnosti pedagogické, ale bylo tam, že poškodil pověst školy s politickými názory. Protože on otázka, před kým ji poškodil, když za ním drtivá část veřejnosti stojí. Jo? Ano, to je přece absurdní. Ano. Poškodili před českou spořitelnou, která vydírala vysokou ekonomickou školu s tím, že pokud neodvolají Ševčíka, tak nebude tuto školu sponzorovat, což je mimo jiné porušení zákona. Což mimo jiné vedlo k vyzvedávání vkladů řady lidí z České spořitelny. Tam z toho měli zamotanou hlavu a nemusí to tím pádem končit. Česká spořitelna, která patří Erste, patří té bance, která byla součástí Reichu, když byly zakázány vysoké školy. Dneska jim je jenom zavírána huba. Jo? Já to považuji za něco, co hrotí situaci do krajnosti u nás. Pane docente, my jsme se posledně, když to bylo čerstvý ten případ, tak jsme se bavili o úrovni národohospodářské fakulty a jestli mě paměť nemýlí, tak vy jste tenkrát říkal, že to je snad nejlepší nebo druhá nejlepší národní fakulta. Oficiální hodnocení bylo, že to je druhá nejlepší fakulta a tu pozici si dlouhodobě držela.
Já jsem se tam sám zúčastnil několika odborných diskuzí, které mají vysokou úroveň. Znám teda teď se tomu říká doktorské práce, které tam byly napsány. Psali to tam i vedoucí odboru na ministerstvech o třeba perspektivách jaderné energetiky a podobně. To jsou práce vysoce kvalitní a vysoce kvalitní práci není možné napsat bez dobrého vedení té práce a bez dobré atmosféře na fakultě. Takže já si myslím, že je to skutečně vynikající fakulta z hlediska výsledku, a to i publikačních. Tak a teďka já jsem se tam na těch novinkách dočetl, že ta fakulta nemá studenty, že tam je špatné vedení fakulty, že tam je špatné pedagogická činnost, že to je nejhorší fakulta z celé vysoké školy ekonomické a že se uvažuje panem rektorem Dvořákem o jejím uzavření. Já když jsem si to přečetl, tak jsem si okamžitě vzpomenul na ten pořad náš, co jsme tady měli po tom 11. březnu a na vaše slova, které jste teď potvrdil. Co říkáte na tenhle ten nesmysl celý, který napsali ty novinky? Já neznám autentické výroky rektora, mně se nechce věřit, že by něco takového řekl, protože předtím doložitelně říkal, že jde jenom o Ševčíka, dokonce nejde ani o to, jestli měl pravdu nebo ne, ale forma, kterou to řekl, že je špatná, a šlo to jenom v této rovině. Nikdo nespochybňoval úroveň fakulty. A teď už novinky s odvoláním právě se uvažuje o zrušení celé národohospodářské fakulty a nahražení novou fakultou. No, jako říkám, to je hrocení situace do krajnosti. Jestli si pamatujete, tak já jsem napsal bezprostředně po zvolení Pavla prezidentem, že se obávám, že teďka ta vláda přejde od scény, nebo ti, kteří s tou vládou šibují, jo, protože ta vláda se sestává z osob, které jsou vyprázdněné, takže nejsou schopni reflexe vlastního jednání a nechají se řídit pokyny, a že tato vláda bude vedena k tomu, aby přešla od strategie pomalu vařené žáby k tomu, do nich, dokud jsou blbí. Dělá to v oblasti penzijního systému, dělá to v oblasti vtahování nás do války a hrocení konfliktu, tak aby přerostl v likvidaci Evropy, a dělá to teďka i likvidaci akademické půdy těch oblastí, kde ještě zůstaly předpoklady pro racionální reflexi reality, pro osvětové působení poznání, pro vytváření vztahu na odborníky, kteří rozumí věcem, a podle mě bude, jak to tak vypadá, stupňovat tady tohle, a na to je potřeba najít protihru, tomu je potřeba se umět bránit, a myslím si, že náš národ i tím, jaké zkušenosti má z doby minulého režimu, takže je schopen tady tohle zvládnout. Dál tam se psalo, že teďka cituju parafrázu, necituju parafrázu, v tom článku, že tam nebyla žádná vědecká publikační činnost těch doktorandů, to dřív se tomu říkalo absolventské práce, dneska doktorandské, že jo, tak nějak. Tak, ne absolventské, to dříve byla kandidát věd a dneska je to doktorské studium, je to studium, které je vyšší, než je diplomová práce, a je to doktorská práce, která musí přinést už nové poznatky, a součástí její obhajoby, bez toho by to nebylo možné a žádná taková práce nebyla obhájena, musí přinést publikaci v impaktovaných časopisech. Tak, a vy jste o tom hovořil. To někdo říká, tak prostě nemá pravdu. Všechny práce, které tam byly obhájeny, měly publikovány v impaktovaných časopisech. Takže tam ten mainstream, konkrétně ty novinky, hrdo lhali. Já myslím, že tomu hlavně nerozumí, a jinak lhali nepochybně. Pane docente, působíte dlouhá léta jako vysokoškolský pedagog. Máte k tomu školství jako takovému blízko. Už nejenom na příkladu paní učitelky Bednářové, ale byly tam už další příklady. Už na té inkluzi školsky. Jak vidíte
vývoj a úroveň českého školství en bloc jako celek. Tak jestli bych k tomu mohl něco, tady můžu trošku být tady delší, obsáhlejší. Ano, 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 ano. Že někdy mají lidé krátkou paměť také. Já si myslím, že kauza českého vysokého školství svědčí o tom obrovském dluhu, který má levice nebo i ta část nespokojené veřejnosti. Bylo jasné, že jestli se deklaruje, že vysoké školy mají být otevřeny, to znamená ten, kdo má předpoklady pro to vystudovat vysokou školu, mám na mysli předpoklady kvalifikační a pokud se týká i kultivovaných schopností vrozených a předcházejícím vzděláním kultivovaných, tak by měl mít možnost studovat nezávisle na majetkových poměrech, ze kterých pochází dokonce, že by ten systém vysokoškolského vzdělávání měl tomuto vytvářet podmínky, aby ten, kdo byl nějakým způsobem diskriminován tím, že pochází z majetkově slabších vrstev, tak měl by být otevřenou cestu k tomu. A tehdy bylo několik názorů, jak to řešit. Já jsem tehdy byl v blízkém kontaktu s už zemřelým profesorem, sociologem Petrem Matějem, který byl něco starší než já. A nezávisle na tom, jak jsme se identifikovali politicky, byli tam lidé, kteří by hodnotil, že byli třeba levicovějších názorů než já, byli tam lidé pravicovějších, než byl Petr Matěju. Jsme řekli, že v těchto podmínkách je jediná cesta, jak udržet kvalitu vysokého školství a současně ho otevřít, aby vysoké školy byly financovány podle toho, jak se studenti ve srovnatelných oborech uplatňují na příslušných profesních trzích. Jo? Prostě vysoká škola, respektive její organizační jednotka, jako například fakulta, musí být financovány podle toho, kolik si jejich absolventi vydělají. A to ne krátkodobě, ale pokud možno v co nejdelším časovém horizontu, to znamená v nějakém střednědobém horizontu a současně i podle toho, jak připravují toho absolventa na dráhu celoživotního uplatnění. To se dá zjistit, dá se to dělat buď to odvodem z příjmu absolventa, a nebo podle matriky absolventů, ta matrika existuje s porovnáním třeba toho, kolik ti studenti přispívají do těch solidárních systémů, například do penzijního systému, což odpovídá tomu, jaké mají příjem. Dají se vychytat nedostatky, dá se udělat tak, že se tím zvýší i množství peněz, které jdou do vysokého školství. Proti tomu vystoupily dvě skupiny. Rektoři, kteří to dostávali jako trafiky od kvalitě rektorů, na veřejných kolách si můžeme udělat představu podle jejich účasti v politickém životě, nebudu to dále komentovat. Druzí, kteří proti tomu byli, levicově orientovaná část veřejnosti, která vůbec nepochopila, o co jde, a brojila proti tomu zoufale. A je to takové velké poučení, že dokud ten odpor proti zlu nebude kvalifikovaný, tak budeme prohrávat. My jim potřebujeme ucelenou koncepci, přesně ucelenou vizi, která se nebude bát pojmenovat věci, bude schopna pojmenovat obsah té změny, o kterou jde, ukázat, že žádná tady umělá inteligence a robotizace průmysl 4.0 nepřipraví lidi o práci, ty, kteří budou připraveni na ty profese, které se týkají právě toho, aby byl člověk zdravý, vzdělaný, integrovaný do společnosti, to znamená vzdělání, péče o zdraví, lázeňství, sociální práce, to jsou nejperspektivnější obory. A je to dřina také tady v těchto oborech působit a musí být člověk kvalifikovaný. A pak jsme schopni překonat i ta nejkritičtější období. Tady máme cestu pořád otevřenou a jde jen o to, jak lidé pochopí tu potřebu odporu proti zlu a to zlo už dneska je podle mě evidentní, že se jedná o zlo, to už není normální správa společnosti s tím, že se více či méně rozkrádá, budíš, toto je úplně o něčem jiné, ten vývoj se posunul do úplně jiné roviny, takže potřeba spojit kvalifikovanost nejlépe až v takovém znovu příklonu k roli vzdělání a kultury, tak jako období obrození se
s tím, že je potřeba najít efektivní formy odporu. Já v tom vidím jedinou perspektivu, o kterou jde, nejsem sám. Míra Ševčík také to tak viděl podobně, tak také proto proti tomu se stal obětí represí, protože má významnou společenskou, nebo měl významnou společenskou pozici. Vysvětlete mi a posluchačům hlavně ještě jednu věc. Zatímco na exaktní obory studijní vysokoškolské, tak se zoufale schání studenti. Já jsem nedávno četl, že Vysoká škola chemicko-technologická nabízela studentům přijmutí do prvního ročníku bez zkoušek, protože mají nedostatek, akutní nedostatek studentů. Ano, to je těžká škola. Tak humanitní obory jsou přeplněné žádostmi, je tam šílený nával. A když se podíváme na obory, které se tam studujou, tak mě stávají vlasy hrůzou na hlavě. Jak si vysvětlujete, pane docente, tento fenomén současné doby, že se hlásí na v podstatě neuplatnitelné vysokoškolské obory v praxi stále více a více lidí a tam, kde je potřeba opravdu znalosti v těch exaktních vědách, tak tam je zoufaný nedostatek studentů. Čím to je? No, podívejte, tam je otázka, kde nachází ti studenti, kteří přísahají na Green Deal a studují gender a podobné pseudoobory, kde nachází uplatnění. No, v neziskovkách. Tak, jistě. S kým jsou financovány neziskovky? Původní záměr byl, že neziskovky budou dostávat peníze od štědrých sponzorů jako příklad charity. To už neplatí, oni dostávají peníze zejména od státu. Některé ano. Jo, a to já považuji za perverzní, protože tím dochází k degradaci vzdělání a samozřejmě, že ti lidé, kteří doslova vydřou to studium, oni by byli schopni ty obory, o kterých jsem mluvil teďka, tak z VŠHT, z ČVUT, z brněnského VUT, z liberecké techniky, z Ostravské technické univerzity, teď asi jsem mi na někoho zapomněl, jo, ale to se omlouvám, prostě z technik obecně, tak by byli schopni to pětileté studium vystudovat za měsíc. Jo. To jsou lidé, kteří jsou schopni sedět na prdeli, studovat z každý den, když přijdou ze školy, tak si projdou tu látku, já vím, jaká je to dřina. Ti nemůžou mít mejdán do rána, každý týden dvakrát a podobně. Jo? A tihle studenti jsou dost diskriminovaní, ne zase úplně, protože většina z nich je schopna se uplatnit s hodně vysokými nástupními příjmy ve firmách, takových těch avantgardních firmách, nebo dokonce sami takovou v tu firmu založit a třeba i potom i prodat, aby si z toho potom vytvořili materiální podmínky, aby mohli působit v akademické sféře na technikách, třeba to Centrum umělé inteligence a robotiky na technice je skvělé. I ve Zlínské univerzitě Tomáše Bati, na kterou bych málem zapomněl, tak je taky skvělé. Tam je těžiště intelektuálního potenciálu národa, ale lidé o tam samozřejmě nemají snadnou cestu, aby mohli mluvit do společenských záležitostí. Oni se tak trochu uzavírají v sobě, vytvářejí si svůj paralelní svět, ve kterém, a to málo kdo ví, dneska podstatným způsobem rozhodují o tom, jaké ekonomické prostředky jsou v naší zemi skutečně vytvářeny. My pořád jsme v těchto oblastech dobří, v nanotechnologiích, robotice, umělé inteligenci a jsme schopni výsledky této práce i poměrně úspěšně prodávat i na globálních trzích. Tak a teďka mi vysvětlete jednu věc. Já jsem nedávno četl vyjádření k pana Kalouska a pana Farského. U pana Farského je to obzvlášť pikantérie proti panu ministru financí Stanjurovi, který o tom rozpočtu a o těch financích a vůbec o tom hospodaření nemá zřejmě ani páru. Protože
To je podle těchto lidí je to něco strašného. Pane docente, když tato vláda nastupovala nebo se ucházela o přízeň o ličstva, tak pan současný premiér Fiala prohlásil, že skončila vláda dobrodruhů pod Andrejem Babišem a že pokud oni vyhrajou, takže to nastoupí vláda odborníků. Tak se podívejme spolu, nebo spíš vy, na to, jaké odborníky na jednotlivých postech máme. Finance dělá traktorista. Knihovnice dělá ministryni války. Já nevím, ministr zemědělství teďka bude učitel. No, pane docente, je vůbec možné, to je otázka, aby lidé bez odborných znalostí mohli vést tak složité ústroje, jakými jsou ministerstva? Ale oni nevedou ta ministerstva. Já jsem řekl, tato vláda byla vybrána a jednotliví její členové upravení tak, aby sloužili cizí moci, aby byly naprosto morálně i intelektuálně vyprázdněné osoby, které jsou řízeny pokyny. Oni sami nechápou dosah toho, co dělají. Uvedu dva příklady. Největší problém této vlády se stává cash flow. Prostě ty peníze, které byly získány emitováním dluhopisů, tak ty končí. Oni se to snaží zoufale řešit s tou neuvěřitelnou půjčkou po 27 miliard Evropské unie. Půjčka, jo, vlády si, je zakázáno, aby si vlády půjčovaly peníze. Oni si půjčují 127 miliard z Evropské banky, kde je to obcházeno tím, že to je účelová půjčka a oni se ji snaží o přelití těch peněz do toho, aby mohli normálně profinancovat běžný chod státního aparátu a tyhle věci a snaží se i důchodcům vlastně šetřit na důchodech nejenom těmi opatřeními, které dělají, ale i tím, že se dneska vyřizuje žádost důchodu 8 měsíců. To už jsou desítky tisíc lidí, kteří musí žít z půjček. To je naprosté porušení pravidel. A jiné věci, jak se šetří na cash flow. Takže ta vláda bude mít brzo obrovský problémy, ale tím se stane ještě více závislá na cizí moci. Ještě si projdeme mnohem obtížnější období, než to, kterým nyní procházíme. A je to vláda, kdybych řekl neumětelů, to nevystihuje přesně tu podstatu věci. To nejsou diletanti lidé nekvalifikovaní. Byli přímo vybrani jako lidé, kteří vůbec nebudou mít ani představu o důsledcích své činnosti. A to byl ten jeden příklad s tím cash flow. Druhý příklad, výrok Lipavského o tom, jak si půjde zaplavat na Krym, jo? Určitě tam půjde po stopách setkání velké trojky, kvůli tomu se tam asi těší. Ona si ani neví, co to bylo. Asi ne. Ten výrok svědčí o dvou věci. Jednak, že neumí číst otevřených zdrojů, tak to bych ani nepředpokládal, protože to byl tak pitomoučký výrok, že to znamená, že svědčí o člověku, který neumí analyzovat opravdu ty zdroje, které jsou veřejně dostupné. Že spolehá na inside informace. Ale to druhé, což je mnohem závaznější, že v té velmi kritické situaci, kdy Wagnerovci postupovali na Moskvu, tak ti, kteří s ním manipulovali, kteří ho řídí pokyny, vůbec ani neuznali za potřebné ho vybavit těmi informacemi, kterými oni disponovali. Oni se na něho prostě vykašlali. Jo? I na ostatní. To jenom svědčí o tom, v jakém jsou postavení. To jestli on má aspoň trošku kritickou reflexi, tak z toho musí mít hodně špatný spaní. Jo? Oni mu neposkytli, no a on samozřejmě nažvánil spoustu blbostí. Ale to, že mu ani neposkytli tomu, koho oni tady drží jako žilisko v ohni, informace, aby neříkal úplný pitomosti, tak to je hodně zajímavá a podle mě to je jedna z nejzajímavějších věcí na celém tom divadilku, které se odehrálo. Jo? A já jsem se rozhodl, že ten náš seriál o pěstování vize jako základu toho, jak se lidé mohou postupně uvědomovat, o co jde a na základě čeho se mohou spojovat a sjednocovat,
Takže zařadím vždycky v neděli do toho seriálu takový krátký nástin toho, co se bude dít v nejbližší době, proč se to bude dít, takovou krátkou jakoby predikci a s tím, jak na to reagovat a co se v realitě odehraje. Podle mě to jednak zvýší sledovanost toho, co se snažíme s kolegy dělat, a jednak to ukáže, že my už dneska jsme přečetli to, co jde, a také to, jak se z toho průšvihu dostat. Ona se totiž, naše civilizace, dostala do takové kritické situace. Podle mě ne každá civilizace, která dosáhne stupně technologické vyspělosti a spojení technologické vybavenosti s moderní vědou, s matematikou a na ní navazujícími vědami, musí toto období přežít. A to nejenom ze dvou důvodů, že technologické prostředky, které dostává do rukou, jsou velmi nebezpečné hračky, ale je tam ještě jeden důvod, proč toto období je pro každou civilizaci velmi kritické. Ten důvod je v tom, že když ta společnost poskočí technologicky a členové té společnosti už nejsou vystaveni vnějšímu existenčnímu tlaku, jo, do té doby každý ten živočišný kmen nebo přírodní kmen, to mohou být i jednodušší organismy, je vystaven té konkurenci, tomu boji o přežití a musí v sobě, do toho kmene, do fungování toho kmene zabudovat mechanismy, které ho chrání před endoparazity, čili ne před parazity z jiného kmene, ale před našinci, před tedy těmi, kteří do toho kmene patří, ale kteří se na tom evolučním úspěchu, který byl nějakou změnou genetickou nižších organismů nebo osvojením si technologií v případě člověka, pro který byl vytvořen prostor. Teď už ten kmen není bezprostředně ohrožen, jenomže těch endoparazitů může přibývat a v určité chvíli je to najednou ten kmen v situaci, kdy může zničit sám sebe nebo se připravit o podmínky vlastní existence. A my procházíme takovýmto obdobím, to, o čem mluví egyptolog Barta, a svým způsobem o tom mluví i parazitolog, který ho známe z jiných kaus, teď mě vypadalo to jméno, který napsal tu zamrzlou evoluci, že jo, který má tu teorii rozmrzání, zamrzání. Jakmile ten kmen dosahuje příliš velkého úspěchu, tak se sám sebe vystavuje přes endoparazity značnému nebezpečí a my teďka takovýmto obdobím procházíme. Já jsem přesvědčen, že ten svět, ve kterém žijeme, je vnitřně dostatečně rozmanitý a že zkouší všechny možné varianty toho evolučně neomezeného vzestupu a že tímto obdobím projdeme, respektive je to přímo jedna ze zákonitostí toho vývoje. Víte, pane docente, já mám strach o tu civilizaci evropskou a vůbec, jak to nazýval Ben Kuras, civilizace bílého muže, ono to není vůbec genderově špatné, ono to byl dříve název, který byl uznáván, takže dneska se to už říká bílá civilizace, protože z historie víme, že jakmile dosáhla jakákoliv civilizace svého vrcholu a podle současných, co jsem se dočetl, tak naše civilizace dosáhla vrcholu někdy mezi 60. a 70. lety. A od té doby inteligenční kvocient lidstva klesá. Já jsem četl takovou, bylo to z amerických zdrojů, aby někdo zase neříkal, že to je od někud z východu. Z amerických zdrojů, že od 60. let každá generace dětí má menší inteligenci, přirozenou inteligenci, nežli otec. Jo, než rodiče teda, aby byl genderově vyvážený. A neobáváte se, že bílá civilizace, především evropská bílá civilizace,
podlehne návalu, ataku, invazi, jak to nazveme, to už je jedno, mnohem méně inteligentních, za to však živočišnějších a bojovnějších a zdatnějších fyzicky cizinců, barbarů, abychom nedopadli jako v Římu, kdy se v Senátu hádali o teplotu vody ve veřejných lázních a na kraji Říma už tam útočili vandalové. Co vy na to říkáte, pane docente? No ten Řím je dobrý příklad a samozřejmě člověka napadnou hnedka další analogie. To je právě ten egyptolog Barta, který má těch 7 principů. A stojí za to přečíst. Já jsem to jenom doplnil tím, že říkám, že to jsou ti endoparazity. Znamená, mám-li kmen, který je vystaven evolučnímu tlaku, tak si nemůže endoparazity dovolit, má mechanizmy evolučně stabilní strategie. Jakmile povyskočí, otevře se prostor pro to parazitování na tom vlastním kmeni a to podle míry velikosti toho okolí poskočilo a ti endoparazity to nakonec převálcují. A odpovídá to přesně té teorii zamrzlé revoluce, už jsem si vzpomněl na jméno toho parazitologa našeho Flegera, oni ho znají všichni přes ten covid a nemají ho rádi, ale on v té zamrzlé revoluci opravdu je hodně, evoluci, pardon, tak je hodně dobrý. Jo? A přímo to koresponduje s tím Bartou a s tím, co povídám. Pokud se týká to, ty odchylky těch lidských ras jsou minimální, já si myslím, že tyto problémy jsou poměrně jednoduše řešitelné. Teď lidstvo dosáhlo konečně v uvozovkách těch 8 miliard a někteří z toho mají zamotanou hlavu, připravují se různé scénáře, jak zredukovat ten počet obyvatelstva na světě. A já si myslím, že to řešení je velmi přirozené. Ve všech zemích, kde zavedeme průběžný penzijní systém, takže se nemusí rodiče bát o to, že oni se budou muset starat, že o ně nebude postaráno a budou muset mít co nejvíce potomků, aby se aspoň někteří o ně postarali. A za druhé, jakmile umožníme ženám přístup ke kvalitnímu vzdělání a s tím souvisejícím uplatněním, tak okamžitě ta populace, a to bez rozdílu, jakou mají barvu, čeho, tak to zabere a ten počet obyvatel se stabilizuje. A já tady vidím jenom tu vůli chtít, aby ten svět se začal vyvíjet normálně a dal důraz na to, co je člověku vlastní, to znamená poznání a s tím spojené vzdělání. Tady se připravují šílenosti, jakože se omezí cestování, aby se nedělala ta uhličitá stopa. Jo? To je také naprosto absurdní. To vzrušuje to, že máme hodně krav, ale to, že se vozí blbosti z jedné části Evropy na druhé kamiony, tak to nikoho netrápí. No samozřejmě, že ne, protože takové to perverzní likvidování ekonomik jednotlivých zemích, aby byly co nejvíce závislé, tak ono to nahrává tomu celkovému procesu destrukce Evropy. Ty problémy jsou řešitelné. Kdyby někdo chtěl, tak určitě se budeme snažit o to, aby co nejvíce zemí bylo civilizovaných, což by nebyl takový problém, ale co mají dělat africké země, které nejsou schopny proniknout na třeba evropské trhy, protože tady je zemědělská výroba vysoce dotovaná, no jak je se možné vyvést něco z těch zemí, kde se nedotuje. To se jenom ta chudoba dále prodlužuje. Jo? Kdyby ten svět chtěl, tak ten vyspělý, tak je schopen ty problémy řešit takhle. Kdyby chtěl. To vypadá, že Evropa je určená na odpis, protože se podařilo dosazit, tak jako je dosazeno u nás současnou globální moci vláda, tak bohužel takhle je kontaminovaná celá Evropská unie a ta Evropská unie je vystavena neuvěřitelně velkému existenčnímu riziku. Je to pravda, jsou tam, naprosto v tomhle s vámi souhlasím a jenom bych dodal, co se týče té natality, tak Evropa dlouhodobě vymírá, protože tady ani se nerodí tolik dětí, aby to stačilo na tu rovnováhu. To znamená 2,1 dítě na ženu, nebo 2,3 a my tady máme snad 1,4 nebo 1,5.
Vidíme to podle toho, podle Čína je takový... Nemáme víc. Ale nemáme, nemáme. V podstatě se stabilizuje počet obyvatelstva. To, já bych to neviděl. Naopak, my nepotřebujeme, aby na našem území žilo 10 milionů obyvatel. Tady asi tak optimální počet by byl 8 milionů, jo, na území České republiky. Budeme muset počítat, ale je to přirozené, že tak jako Češi budou, ti, kteří se narodí v České republice, budou žít v budoucnu třeba 5 let na Bali, někde jinde, tak tady budou zase žít lidé, kteří sem přijedou z jiných částí světa. V tomto já bych neviděl problém, pokud tady budou chtít být ekonomicky aktivní a respektovat zákony, tak jako ti, kteří lidé jedou od nás jinam, tak musí se z něčeho uživit a musí respektovat tamní zákony a etické normy, pochopitelně, tak to je naprosto přirozené. Civilizace by se měly poznávat co nejvíce vzájemně a i dlouhodobější žití v jiných podmínkách, než v té zemi, ve které se člověk narodil, s možností zase se vrátit a podobně, tak to by mělo patřit k obohacení náplně života. Ale to hovoříte o... Uvedu příklad, proč města poznáváním jiných zemí, chápeme, že si někdo zaplatí letenku někam, tam se těší hlavně na švédský stoly, aby se mohl přežírat ráno, v poledne večer, nebo jenom ráno a večer, jo, a válet se u moře. To přece není přirozený způsob poznávání jiných kultur. Mnohem lepší, kdyby tam ten člověk strávil rok, dva roky na činnosti, která by byla spojena s poznáváním kultury, přenášením poznatku z vlastní země v libovolném oboru, ať už v oblasti lékařství, technických věd, kultury. Jo? Toto je moje představa budoucího světa. A ale to je opravdu... Dosažitelný. On je ekologicky velmi minimálně nákladný a z hlediska tvorby ekonomických hodnot a spotřeby, která není závislá na přírodních podmínkách, tak je mnohem efektivnější ekonomicky. O tom světě, jak jste teď hovořil, tak to je opravdu svět, který by byl ideální, ale on ideální není. Protože na to, aby se mohli lidé svobodně přecestovat do jakékoliv země a tam třeba dva roky pracovat, tak to neumožňují zákony těch zemí, které si chlání vlastní pracovní místa. A dokonce jsou země, které nepouštějí k sobě nebo na své území lidi, kteří nemají dostatek peněz. Například Spojené státy, Austrálie a další. To znamená, že tenhle ten svět takhle fungovat nemůže, protože oni nestojí o to, aby jim tam někdo bral práci. Oni tam mají svých lidí na tu práci dost. Právě, že ta práce ubývá. Ale... To je to staré vidění. Já uvedu jiný příklad. A teď si to můžeme modelovat na zemích, jako je, dejme tomu, Kostarika, Sri Lanka, Vietnam, Filipíny, Nová Kaledonie. Uvádím úplně náhodně příklady. Já třeba se budu chtít pojít na Novou Kaledonii. Půjdu tam, budu mít home office, akorát, že ho budu mít v té Nové Kaledonii, což není dneska problém. Průkopníkem byl Arthur Clarke, který vydělával velký peníze jako spisovatel a žil na Sri Lance, tak tam budu žít. Klidně můžu i být významným manažerem velké firmy, nebo můžu i publikovat odborné věci a podobně. Ta země ze mě bude mít užitek, protože já ty peníze vydělávám, ty peníze mě tam chodí na mé konto a já je tam utrácím. To je export služeb, to je jako když ta země něco vyveze, čili tam budu vážený občan, protože přispívám k ekonomickému blahobytu té země, poznávám tu kulturu, využívám toho, co dělám i proto, abych se obohatil od jejich kulturou a současně jejich kulturu obohatil také, třeba, že budu přednášet tam současně na vysoké škole nebo zajdu do školy a budu mít besedu s žáky na nějakém nižším stupni. To je přece jednak pro mě to znamená obohacení náplně života a pro tu zemi to znamená ekonomický přínos. Tam jde jenom o to vytvořit proto podmínky. A začít uvažovat s trochou fantazii o tom, jaký by mohl být ten svět, který bychom společně vytvářeli. Kolik takových lidí by se tady asi, pane docente, našlo? Většina dokonce těch... z té generace, kterou znám,
Pětina lidí by se našla, která by takovému to způsobu života dala přednost, kdyby na to byli třeba tou univerzitou připravení a kdyby, a vlastně takových spousta lidí je. Někteří naši absolventi prostě si vybírají zemi, kde budou pracovat. A vybírají si země právě tohoto typu, jaké jsem uvedl. Oni se neženou do Británie, nebo do Francie, nebo do Spojených států. Oni se ženou do těchto zemí, protože tam mají nízké životní náklady. Ano. Dneska už v řadě z nich kvalitní zdravotní péči, nebo sednou na letadlo a letí tam, kde se potřebují léčit. A jsou schopni plnohodnotně pracovat ve své branži. Ano, v těch zemích ano. Ale tady v těch zemích evropských, tak tady to takhle nejde. No, když říkám, že Evropa je určena na odpis, protože žije se prvačně a nechala se okupovat cizí mocí, která se vydává za jeho velký bratra. Ale teď mi ještě vysvětlete jednu věc. Nebudeme mluvit o Evropě, budeme mluvit o České republice. Jakmile vyjedete kamkoliv za hranice, jakýmkoliv směrem, vy hodně cestujete, tak mi to potvrdíte jistě. Nikde tady není takové šílenství ukrajinské a proukrajinské jako v České republice. A na Slovensku. A na Slovensku. To je daň za rozdělení státu. My tím, že jsme ten stát rozdělili, tak v tu chvíli vznikla něco jako když rozdělíte organismus, tak on se otevře, že do něj můžou vstoupit nejrůznější parazity a infekce. My jsme strašně oslabili náš institucionální systém. To si málo uvědomujeme, ale jeden z důvodů, proč jsme v tak obtížné situaci, tak je, že to rozdělení státu nejenom, že znamenalo velmi výrazné snížení pozice těch následnických států, i když jsme se rozešli velmi mírně, až zázračně mírně. Ano. Ale znamenalo to takový zásah do institucionálního systému, že do něho penetrovali ty vnější síly mnohem, bych řekl, v uvozovkách úspěšněji a my teď za to platíme. Ale vysvětlete mi, jak rozdělení státu souvisí se servilitou vůči té Ukrajině. Nikde nevlajou na státních budovách ukrajinské vlajky. Ne, my jsme se někde dosazena cizí moc. Ta vláda byla komplexem postupů, které byly na hranici legality, legitimnosti, tak ty volby byly přece z různých stran cinknuté. Mediálně si nebudeme povídat, jak se stala média, tak Evropské unie a skandály s Babišem a podobně, přehlížení skandálu vlastní, jo, a dvojmetr uplatňovaný z Evropské unie, ovládnutí právního systému a podobně, tak to přece víme, jak probíhaly ty volby. Ty probíhaly takovým způsobem vměšování vnějších sil do našich podmínek, jak je nikdo jiný netrpěl. A vede to dneska k tomu, že se projednává smlouva, která je samozřejmě protiústavní. Přece možné dosáhnout toho, aby lidé, kteří se pohybují po našem území, pro ně neplatili naše zákony. To je přece protiústavní, to je v rozporu se suverenitou země. Ano, dneska se to projednávalo v parlamentu, dneska byla kvůli tomu protestní demonstrace. Já jsem, když jsem se o tom bavil, o tom projednávání ve sněmovně, tak SPD bude dělat všechno proto, ale ono tím to nebude nic platné, protože paní Schillerová, to je předsedkyně klubu ANO sněmovního, tak řekla, že ANO bude hlasovat pro přijetí této smlouvy a to kvůli naší bezpečnosti. Pane docente, já bych řekl, že tím, že tuto smlouvu podepíšeme, tak tady vznikne nikoliv větší bezpečnost, ale větší nebezpečnost. Jsou tady známé případy z Německa, z Ramsteinu, z Itálie, z Okinavy. No, ale tak to je samozřejmě, já jsem byl na tom hřbitově v Kavaléze, tam do dneška jsou hromady květů a ano. Nikdo nebyl potrestán za tohle. To je v klidných poměre. Tady může se někdo, kdo tady bude uznán jako ten, na koho se věta smlouva, se dopouštět i toho, co dělal třeba ten v tom slavném filmu Šakál, který chtěl zastřelit De Gaulle. Ano.
tak dneska by to mohl být člověk, který je touto smlouvou kryt. To vůbec tady nedochází lidem některým. Přesně tak a navíc nedochází lidem, že oni se můžou, ti američtí vojáci, vzít celou svoji rodinu, která tady mimo toho, aby platila korunu daní, může podnikat, zakládat si firmy, může tady vydělávat peníze, ale nesmí být zdaněna. To tady taky budou moci ty rodiny příslušníci těch vojáků, co tady jsou, tohle dělat. Ale je samozřejmě, že to jsou protiústavní věci, protože není možné, aby ústava se nevztahovala k daného státu na osoby, které se na území toho státu pohybují. To je okamžitě porušení suverenity státu. No, ale co s tím? Ale samozřejmě tento ústavní tady tohle nebude řešit. A proto já říkám, tak. Ti lidé, kteří chtějí, aby došlo ke změně, tak proto mohou dát velmi mnoho tím, že začnou pracovat sami na sobě, že začnou přemýšlet, vzdělávat se a že budou druhrdivé z tomu kultu důvěry ve vlastní rozum, důvěry v lidské poznání, důvěry ve znalost našich dějin, důvěry ve znalost toho, co dělají špičkoví odborníci, kterých máme stále mnoho a budou je podporovat. Prostě takto já si představuju to druhé národní obrození, které může vzejít odsud právě, protože jsme na tom nejhůř. A je to naše šance. Je to naše obrovská šance. Navíc já sleduji to, co se děje v tom intelektuálním světě všude a i ta válka mezi těmi jednotlivými globálními hráči, jako je Amerika, Evropská unie, Rusko, Čína, Indie, která má velkou perspektivu, poměrně nedoceňovanou, tak tato globální hra, tak žádná z těch zemí, zatím z těch velkých hráčů, nepochopila to, že ten vývoj nejde k tomu, aby jsme bojovali o suroviny, ale abychom udělali ekonomiku, která bude pomocí nanotechnologií a adaptability na změnu podmínek pomocí technologií spojených s umělou inteligencí, tak bude přesměrována na takový vývoj, kdy ta reálná náplň života člověka spojená s tou prožitkovou náplní, tak bude spojená s rozvojem těch jeho schopností, které budou zpětně působit na ten inovační potenciál společnosti a která bude odlehčovat tu svoji závislost na přírodním prostředí. To je řešení toho vztahu k přírodnímu prostředí. A my máme konkrétní možnosti. Pořád máme ještě možnost aktivně vstoupit do programu malých jaderných reaktorů. Já bych si tohle ty malé jaderné reaktory, pane docente, nechal po přestávce. Výborně. Protože máme 20. hodinu. Tohle je docela zajímavé téma, to bych si rád, abyste rozvedl. A takže po přestávce na ty malé jaderné elektrárny, protože to je dneska to je velký hit. Takže ve čtvrt na devět, zůstaňte prosím připojen a ve čtvrt na devět se opět budu těšit na pokračování. OK. Je po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Slyšíme se. Teď jsem zrovna odpovídal na dopis jednoho z posluchačů, poslal mě mail, máme takhle aktivní, jo? Což který využívají moderní technologii. No ano, posluchači to využívají. My než jinak dáme... jako já to považuji za velmi pozitivní příklad, protože jako je čím víc komunikace, tím méně nedorozumění. Ano, přesně tak. Ale můžu ještě, než začneme úplně mimo program, nebo k těm písničkám. Můžeme, já jsem se chtěl vyjádřit k těm malým jaderným elektrárnám, ale pokud se dostaneme, ale k těm písničkám. Ta první od Vondráčkovi, která jako ona byla jenom její přednes, ale ta písnička je geniálně je z písní pro Rudolfa III. Ano, to je to, ano. Všeho ne. Pro mě tahle písnička byla vždycky veliký zázrak. Ona je teda obsahově přednesem, hudbou, textem skvělá. Ale Vondráčková z ní nikdy neměla průšvih. Přitom, když vezmeme Kubišova Vondráčkou, tak přesně v tom klíčovém díle těch písní pro Rudolfa III., ta Kubišová nevinně zpívá Zloba nářek zášť. Modlitbu, ano, ano. Což bylo takový přednormalizační, teď se nechci, jo, ale vedlo to k tomu, že se musíme naučit vzájemně chápat a nesmíme se nechat unést vášněmi, což bylo spíše by, jako bych řekl,
tehdy prorežimní, jo. A zatímco ta Vondráčková, která byla výzva přímo zejména inteligenci, utíkejte všeho, nech tam na břehu druhém zoráš pruhem zemi a tak dále, podle mě podle té písničky hodně lidí v tom složitým rozhodování, jestli zůstat nebo utéct, tak se rozhodlo v ten... A ona s tím nikdy neměla problém. Neměla. No takhle, tak já jsem se dočetl, že tato ta písnička svýho času byla stažená a nesměla se hrát taky na rádiu. Jo? No to je jasný, že ne v té době, ano, jo? Ano. Ale ta písnička byla tak prvoplánová, to nic nemění na tom jejím skvělým biblickým námětu a na tom gradujícím v obsahu a přednesu. Já ji považuji za z hlediska pop tvorby za jednu vůbec z nejlepších v celých dějinách, jo? Ale že ona z toho fakt nikdy neměla problém, což je dobře teda mezi náma. No a právě teďka je doba, kdy to, co zpívala tehdy Marta Kubišová právě v tomhletom dílu Modlitbu pro Martu, tak to bylo kvůli té okupaci a my jsme teď v době, kde mi to hrozně moc připomíná. Tam by ten den byl zvací dopis, který napsal Bilák, teďka tady máme zvací dopis, který napsala Černochová na popud celé vlády, takže na závěr, abychom udělali, pane docente, takovou kruh, tak na závěr pustím právě písničku Marty Kubišové Modlitba pro Martu, abychom si to srovnali. No to je hezky. Jestli si ještě pamatuji toho Darka Vostřela, který tak skvěle udělal ty písně pro Rudolfa III. A který byl i tím, kdo ještě byl schopen prosadit, taky s Vondráčkovou, natočení asi nejlepší naší pohádky. A ona to není jenom pohádka, to je filozofický ano, výpověd. Ano, vím, co máte na mysli. Silná princezna, která je absolutně silná dneska. Jo? A nakonec to tam vyřeší oni, kteří nakonec zastaví tu válku. Že jo? Ano, ano, přesně tak. Máte pravdu, já taky mám rád tu pohádku, protože to bylo synonymum. Tak pojďme k těm malým. Tak k těm malým elektránám. Já jsem se dočetl, že řešením energetické krize by mohlo být právě laciná eventuálně a rychlá výstavba malých jaderných třeba městských elektráren. Že by byla malá elektrárna jenom pro jedno město nebo pro okres nebo takové menší díl a ne ty veliké elektrárny. Mluvili o tom i odborníci. Jak to vidíte vy? No, já jsem se o to hodně zajímal a protože mám i trošku exaktní vzdělání, tak je to asi tak. Optimálním by bylo asi 20 000 obyvatel, což je takový okresní město nebo i menší město s okolím. Ta elektrárna by byla naprosto bezpečná, protože ať by se cokoliv stalo, tak ona by se maximálně roztekla, tam se udělá betonová vana, snadno se to ochladí a nehrozí únik dál, ale ta pravděpodobnost havárie je i tak minimální. Jo, čili to, ne, tam něco jako Černobyl nemůže vzniknout z čistě fyzikálních důvodů. Dali by se vyrábět sériově, čili ta výroba jednoho kusu by byla na jednotku elektrické energie, by byla, přestože tam nejsou výnosy z rozsahu, jo, tak by byla cenově patrně i nižší. Byl by to kombinovaný zdroj tepla a elektřiny, dokonce se uvažuje, že v prvním období by se nasekaly jenom teplárny, protože to má spoustu, i není tam potřeba to přifázovat k síti a ten rozvod lokální je poměrně levný. My máme k tomu všechny kapacity. My máme lidi, kteří tomu rozumí, máme lidi, kteří by to byli schopni učit, máme pořád ještě část dělníků, který to ještě dělali, máme technologie, které jsou schopné to vyrábět, máme zkušební ústav v Břeži, který je schopen to otestovat po všech stránkách, respektive oni už to tam dělají, to je potřeba vědět. Čili my bychom mohli buď sami, nebo ve spolupráci s někým, aby jsme také, ono by to bylo lepší z hlediska potom distribuce po celém světě, protože ono by se to vyplatilo i třeba zemím disponující zásobou mají ropy, aby právě ušetřili svoji vlastní energii velmi levně a to se dá použít potom ta energie k odsolování třeba mořské vody a podobně. Jo? A je to energie velmi levná. Počítá se s tím a ty technologie existují,
že by se to palivo recyklovalo a postupně by se přecházelo i na thorium. Počítá se, že by to bylo na takovou dobu asi, jako uplynula od narození našeho Pána Ježíše Krista, když to řeknu takhle. Z hlediska známých zásob radioaktivních zdrojů. Má to nulové zatížení kysličníkem uhličitým, tedy kromě výroby těch komponentů, že jo, tam musíme počítat s tím, že cokoliv se vyrábí, tak a když tam budeme vozit nákladňákama, tak samozřejmě nějaký kysličník uhličitý tam je, ale samotná ta technologie má nulový náklad a my jsme země, která by mohla, a i ty emisní povolenky se jí týkají, tak do toho jít jako naplno, jo, prsama, jak bych řekl. Má to dokonce i určitou lobby, kde patří snad jeden z posledních, abych ho difamoval a tak dál, ale jeden z nejrozumnějších lidí, který ještě zůstal v ODS a který něčemu rozumí, tak je bývalý, on byl i ministr a předseda ODS, Kuba. Ten ještě pořád tomu, a ten tomu fandí, jo? Čili na tom by se dal udělat i určitý širší národní konsenzus, protože vždycky je lepší, když se ten národ na něčem sjednotí, než když potom eskaluje konflikty a likviduje i takové osobnosti, jako jsou Ševčíci, že jo? A podobně, to on není sám. A toto já bych viděl jako velmi perspektivní. Tak uvidíme, kde se to zadrhne, protože teď se objevilo několik velmi pozitivních podnětů pro to, aby se to tímhle způsobem táhlo. Navíc i naše země má poměrně velké zásoby thoria, které by patrně velmi brzo vstoupilo do hry, tak za takových 100 let jako dobrá náhrada uranu třeba. Já právě jsem to taky četl, že by to bylo docela dobré řešení. Ale jinak, vážení posluchači, můžete psát SMSky nebo i volat na pana docenta Radima Valenčíka na telefon do studia. To je jmenovec, jo? Prosím? Že to je jmenovec, říkám. Jmenovec, Radim Fiala, no, jmenovec. Na telefon 731 727 756 do studia Beta samozřejmě. Pane docente, podíváme se na první SMSku, která nám došla. Budu to brát postupně. Dobrý den, chci jen reagovat na tu přísahu soudců. Ona přísaha jako taková je dnes cár papíru, nebo slovně složená přísaha je jen pšouk do větru. Ani lékaři, vys očkování, ani poslanci, ani kdokoliv ve státních službách přísahu nedodržuje. Za B, jediný, kdo ji bere vážně, je strana SPD. Hezký večer, Silvie z Ústí. A já bych k tomu ještě dodal, k tomu, až budete reagovat na paní Silvii z Ústí, tak ještě dodatek. Já jsem se dneska dočetl na Novinkách, že zatímco všechny strany ztrácejí, nejméně ztrácí hlasy svých příznivců hnutí ANO, tak jediná strana, která mohutně za loňský rok posílila, je právě SPD. V loni měla registrovaných 9562 a dneska už to má bezmála 11 000 členů. Tak to je jenom k tomu dodatek k tomu, co říká paní Silvie. Tak co vy říkáte o těch přísahách na ten názor, že to je cár papíru? Já to taky tak ale vidím jako paní Silvie. Já bych to řekl takhle. Pro někoho je to cár papíru, někdo to bere vážně. Já si myslím, že k normální době patří to, že by si každý, když na něco přísahá, tak by si to měl předem rozmyslet a měl by to respektovat. Já třeba si pamatuju, protože já, jak je poměrně znám, já jsem se tím nikdy netajil, jsem byl člen lidových milicí a mě třeba vyčítají, že jsem přísahal na něco, ale to byla přísaha z jiného roku. My jsme přísahali na to, že budeme, a teď to bylo tam určité pořadí, a první byla věrnost lidu naší země. To mě opravdu nedělalo problém. Asi to nebylo náhodou a já si nedovedu představit, že bych někdy přísahu věrnosti lidu naší země porušil. Jo? To pro mě bylo vždycky nejzávažnější, nejvíce zavazující a v té přelomové době tak a mimo jiné tak to chápala asi většina
tehdy z nás, tak tam nebyla možnost zneužít lidové milice proti lidem. Jo? Oni se zachovali přesně v souladu s přísahou, čili já bych nebagatelizoval. Tou přísahou na sebe člověk bere závazek, který může porušit ve svůj prospěch, ale potom podrývá základ společenské sounáležitosti. A to je nesmírně nebezpečné. Společnost by měla chránit to, co jí jako spoj... A mělo by se porušovat. Já nevím, jestli opravdu tehdy byla nějaká dohoda mezi Putinem a Zelenským, ale asi ano, protože to nebylo dementováno vůbec, natož důvěryhodně. No to je něco přece hrozného. Nebo to, když řekne Merklová, že ty Minsk, dohody Minské nebyly mysleny vůbec vážně. Teď toto jsou zločiny proti lidskosti. Jakmile porušujeme dohodu v těchto věcech, tak z toho jsou potom stovky, tisíce mrtvých, a to mrtvých, nebo těžce zraněných, a to nesou ti, kteří porušují přísahu. Čili nebagatelizoval bych to. Ukazoval bych adresně na ty, kteří přísahu porušují. Ale samotná přísaha je sacramentálně významný akt. Měl jste na mysli on dohovor Putina se Zelenským, že oni slíbili, že Ukrajina zůstane neutrální a kvůli tomu se ruská vojska stáhla od Kyjeva a okamžitě on to porušil. Byl dotlačený k tomu, aby byl to porušil. Byl dotlačen, aby to porušil. Já jenom na upřesnění toho. Ano, jinak, ano, toto jsem měl na mysli. Jinak, pane docente, já jsem si tehdy jenom ze zájmu přečetl stanovy při vzniku a vůbec ty stanovy lidových milicí a srovnal jsem je s americkou tolik opěvovanou národní gardou. Představte si, že z takových 80% se ta stanoviska shodovala. No, já tam řeknu ještě další pikantnost. Dneska současný establishment ve Spojených státech, nebo v té rozložení té struktury moci ve Spojených státech, protože já říkám Spojené státy s vetřelcem globální moci v těle, jo? To je takový, nemůžeme říct, že Amerika je špatná, já vždycky, nikdy bych si netroufal paušalizovat celý národ, jo? Tak pokud se týká tohoto, tak dneska tam má současný establishment z těch národních gard obrovský strach. Ano. A možná právě proto, jo? A mimo jiné, tehdy byl tady také strach z toho. Já uvedu jeden konkrétní příklad, posluchači také vědí, jak to fungovalo. My jsme byli jednotka, já jsem tehdy učil na Vysoké škole ekonomické, mimo jiné tím jsme začínali, ale to byla jiná Vysoká škola ekonomická, tam byl rektor Hradecký, u kterého vyrůstal i současný rektor, a Hradecký by na sebe nikdy takovýto tlak ani z UV nenechal vyvinout. Ani kdyby tam přijel Bilák a běsnil, tak by nedovolil vyhodit pedagoga za tyto argumenty. Jo? Opravdu ne. A každý, kdo tam byl v té době, tak ví, jak Hradecký stál za svými lidmi na té vysoké škole ekonomické. Tak v té době ta naše jednotka byla podezřelá, protože tam byli sami intelektuálové, svobodomyslní, byli to lidé opravdu charakterově slušný, poctivý, mám je před sebou všechny, kromě jednoho, to byl řidič rektora, který se tam nějak dostal a který kradl benzín a přetáčel tachometry. No toho jsme hnedka vyhodili, jo. Sice byl tam jako zástupce dělnický třídy, ale jsou výjimky v dělnický třídě. A teď my jsme byli podezřeli, protože tolik intelektuálů v poměrně exponované pozici, my jsme z toho opravdu neměli žádné výhody, tak to bylo podezřeli, tak nám říkali, víte, vy byste měli nějakou družbu s dělnickou jednotkou. A je tady ve Slaném nějaký podnik Diamo, tam je asi 50% zaměstnanců jsou komunisti, a z toho ještě polovina jsou členové lidových milicí, to jsou ti kluci, co dělají tu díru do země dynamitem, než se narazí na to uhlí, pak už to těží horníci, ale tu nejnebezpečnější práci, tak to dělají tady odsaď z toho Diama. Já blbec tehdy, místo abych mlčel a došlo k takové té fúzi, že bychom byli vlastně společní, jo, protože já vždycky měl dělníkům, a zejména kvalifikovaným dělníkům úctu, tak jsem řekl fajn, to berem, protože já jsem tam byl považován za takového neformálního mluvčího.
A říkám, fajn, to berem. Takových 2000 lidí a z toho, to v Praze, až do toho půjdem, to se bude hodit. Okamžitě skončilo jednání na toto téma. Už nikdy se o tom nemluvilo, jo. A taky já jako pamětník dobře vím, jak byla snaha ty milice do toho vtáhnout, a když ty milice vyjádřili svůj názor, tak okamžitě bylo odtroubeno a byli odsouvány z Prahy ty mimo pražský. Ano, je to pravda. Pražský už vůbec neměli důvěru, jo. A možná, že největší můj hřích je, že jsem se měl tvářit jako nevinátko. Měli jsme mít to partnerství s těma klukama, který jsem nikdy nepoznal, z toho Diama ze Slanýho, a že to mohlo všechno proběhnout jinak. Třeba jo. Tak vezmeme první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Teď Tomáš Pavlík, zdravím všichni z Vysočiny. Zdravím všichni z toho rádia, ze studia. Já chci reagovat na to, jak říkal pan ohledně toho průmyslu 4.0. Já jsem takový názoru, nebo mám takovou myšlenku nebo otázku, jestli je spočítaný to, jak ty náklady vedlejší na ten průmysl, nebo i průmysl, který by se to zavede, tak který budou příčeněny, který budou muset být připočeněny, třeba GPS, nebo internetové spojení, nebo servery a takový. Třeba příklad řeknu v zemědělství práškování. Jo, dneska mají traktory 400 koní a vejš, a ty s výbalem teda klimatizací, GPS a tak dále, a mají teda na hektar spotřebu 8 nafty. A ten starý traktor nemá žádnou GPSku, nemá žádnou klimatizaci, má teda nějakých 57 kW, ale spotřebu má 2 litry na tu stejnou, na ten hektar, co má ten 47. Akorát do toho nikdo nesedne, protože to nemá ty vymoženosti a musí to ovládat ručně, a není to pohodlný. Je to zkrátka víc práce, ano. Takže jestli jsou tyhle ty vedlejší náklady na tu digitalizaci vlastně počítané vůbec do toho přínosu té digitalizace. Jo, že se sice ušetří na lidských zdrojích, ale z té strany se musí vydat ohromná spousta energie navíc. Dobře, děkujeme. Díky. No, to bych musel být poslouchejte v rádiu. To bych musel být nadpozemská bytost, abych byl natolik vzdělaný ve všech oborech a ještě to navíc z hlavy okamžitě spočítal, abych na tu otázku byl schopen odpovědět. Ale co jsem schopen říct, že ta otázka je položena naprosto legitimně, že někdy za cenu úspory nějakého parametru se vyplýtvá na druhém konci mnohem více. Jo, takovýchto absurdit samozřejmě je spousta a v tomto smyslu ta otázka je položena velmi správně, ale nemůže tázající po mně čekat, že bych byl připraven na ně odpovědět. Opravdu to bych musel být superman, a to ještě navíc intelektuální. Většinou ti supermanové jsou jenom svaloví, jako nadlidi. Tak, ale je to dobrý takhle uvažovat. Někdy na snížení uhlíkaté stopy vynaložíme takovou uhlíkatou stopu, že bychom se divili, když to řeknu takhle. Já ten pojem fakt nemám rád. Pokud se týká toho průmyslu 4.0, já nemám rád ani ten název, nebo zejména čtvrtá průmyslová revoluce. Víte, to je jenom více či méně výrazná technologická změna, ale my prožíváme jiné období. My prožíváme období změny srovnatelné s průmyslovou revolucí. Tady to období průmyslu a toho prostoru pro rozvoj služeb, který ten průmysl svými technologiemi uvolnil, tak to je určitá velmi významná historická etapa vývoje, jaké tady byly dříve. Uvědomme si, že největší převraty v dějinách byl přechod od sběračství k lovu. Když člověk byl natolik dobrý a byl schopen zdokonalovat nástroje, takže začal lovit. Pak se přešlo od lovu k chovatelství, se chovala zvířata, protože lovit, když je můžu chovat a používat z nich i další produkty. Pak se přišlo k zemědělství, komplexní obdělávání půdy. To umožnilo zvýšit mnohem více populace uživit. Ano, no a pak přichází průmyslová revoluce. No a my dneska
která se, kdy se z řemesel stává sektor průmyslu dominantní, naprosto snižuje spotřebu práce v oblasti zemědělství na 4% a podobně. A v současné době prožíváme srovnatelnou změnu a to je změna, kterou já považuji za přechod k tomu, že dominantním sektorem se stane sektor produktivních služeb, to znamená vzdělání, péče o zdraví, sociální práce, i ta práce, která integruje společnost sociální, odstraňuje různé handicapy lidí a staví vyloučení a podobně. Touto změnou my procházíme a v tom je příležitost naší země, protože z pozice malé země si to uvědomujeme nesrovnatelně lépe než ti, kteří se rvou o suroviny, o nominantní pozici ve světě a podobně. Ten svět půjde tou cestou k ekonomice založené na produktivních službách a Česká republika, naše země v tom může sehrát velmi důležitou roli. Tak teďka jedna SMS-ka, já ji přečtu. Dobrý večer, vážení pánové. Opět hodnotný pořad a skvělé úvahy. Jako malý jsem poslouchal povídání starších a ani nedutal, protože oni měli tvrdé zážitky z dob válek a obecného nedostatku. Ale vychovávali nás dobře. Za pořad děkuje Michal 62. Jo, děkuju, tak to ještě mladík. Jinak ten dotaz, co jsem já dostal mailem, tak bylo právě to, zdá, že nesouhlasí s tou vizí, že by někdo pracoval ve světě a že by měl platit daně tady. No on platil daně samozřejmě tady. On by pro tu zemi, kde by pracoval, by prospěšný tím, že za peníze, které vydělává tady, ale online, by tam spotřebovával. Ale daně by platil u nás. A pokud se týká naší země, tak zase ta by se snažila, aby tady bylo co nejvíc lidí, kteří by sem ve stejném režimu přicházeli pracovat, protože naše země nabízí také velmi přijatelný život. Stále ještě a doufám, že si to udržíme a že si tu pozici ještě tady zlepšíme. Takže oni by tady spotřebovávali a to, že by byli online napojeni na svoji domovskou zemi a tam odváděli daně, to by nám zase tak nemuselo vadit. Jo? Já si dovedu představit mnohem více takhle provázaný svět, a který by byl přátelský pro všechny. Bylo by to krásné, kdyby byl přátelský svět. Celý svět pro všechny. Bohužel. No ale jsou místa, kam lidé přijedou a jsou překvapení, jak se k ním místní chovají a také, co ti místním jsou schopni říct. A to můžou být místa v Sudánu, kdy se tam momentálně neválčí. To můžou být místa, jak už jsem říkal, Šri Lanka a tak dále. Těch míst je na světě spousta. Dneska je taková moda toho Bali, že jo. To je takový konjunkturální, ale těch nádherných míst na světě, kam se třeba nikdy, nebo určitě nikdy nepodívám a mrzí mě to, a kde bych chtěl být, tak takových míst je na světě spousta. Ten svět by měl být mnohem více takhle i personálně propojen, aby se ty kultury mezi sebou znaly, aby nebyl někdo uzavřený v ten institucionální systém vlastní země, na kterém pak velká část lidí parazituje. Víte, co je zajímavý? Já jsem se někdy dočetl, hodně Švédů před tou invazivní vlnou těch Afričanů a Arabů, kteří jsou velmi agresivní a ve Švédsku se už jsou města, která jsou ovládaná, ta města jsou ovládaná těmito lidmi, kteří se tam bojí i policie a vojsko, tak Švédové hodně emigrují. Zatímco se před dvěma dekádami nebo třemi dekádami emigrovalo do Švédska jako do výspy blahobytu v evropské, tak dneska Švédové emigrujou. A víte, co je zajímavé? Víte, kam nejvíc emigrujou? Jsou to dvě místa. Úplně nejvíc Švédů natrvalo se přemisťuje do Uruguaye a Paraguaye. Jo, tam, dobrý. A potom je to... No. Potom je to do Ruské federace, kde dostávají na východě za Uralem, dostávají pozemky zadarmo, aby tam zakládali, jsou to většinou farmáři, kteří dostanou dotace a pozemky, aby tam zakládali farmy a ještě dostávají na to nevratné peníze prý a nemusí z těch výnoců 10 let platit daně. Takže tam taky hodně utíkají. Ale nejvíc to je Paraguay, Uruguay. No tam mimo jiné, já si vždycky pletu ty země, myslím, že v Paraguaji
Tam je přece velké množství Čechů, která Ano, často ano. židovské etnika, protože on tam dovážel baťa kůže hlavně, a když potom ti lépe informovaní utíkali před Hitlerem, tak tam vytvořili velmi silnou pozici naší země. Ale to je jako v pořádku. Máme posluchače z Paraguaje, který nás poslouchá v Paraguaji. Ano, ano. Pozdravuje tam. Prý je to moc krásná země, dokonce ona má některé parametry srovnatelné s naší, nebo část přírody tam nám podobná, proto pro ty lidi to bylo i psychicky příjemné, asi se tam nikdy nepodívám, ale a ve fotbale jsou taky dobří. Ano, jako taky Uruguay, jsou, tak ano, ano. Taky vezmeme další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele. Omlouvám se, že jsem si zrovna vzal třešeň do pusy. Já jsem na zahradě, trhám třešně. Já jsem chtěl k těm přísahám pozdravit pana Valenčíka, Pepa z Nýmest. A k těm přísahám, já jsem mladý ročník, jo. A moje první naučená přísaha byla na pionýra, jo. A pak přišel rok 89 a oni místo odznáčku mi dali prostě jenom nějaký diplom, že se to ruší. A já se těšil jako malý ten kluk, naučený tu říkanku, tak jsem se těšil hlavně na ten odznáček. Jo, a pak přišel rok 2001, to jsem byl na vojně a tam byla moje jediná přísaha naší vlasti. Pak se to zrušilo, že jo, v roce 2002. Takže já mám takovýhle ten postřeh toho života, jak to běží, a dneska, když vidím tu americkou smlouvu, která nelze vypovědět po dobu 10 let, tak je mi hrozně smutno. Hrozně smutno, protože ten 68. rok bylo oddálení tohohle toho procesu, co nás teď čeká. Takže děkuju moc a přeju hodně zdravíčka. Hodně zdravíčka a naděje pro nás všechny. Děkujeme. Dobrou noc. No, ještě dobrou noc ne, ještě je dost času. Ale jinak, Pepu, já si velmi dobře pamatuji a abych ukázal, že mám dobrou paměť, tak jednak teda tady bych nesouhlasil s jednou věcí. Nechat přísahat občany do 18 let není úplně korektní. Jo? Člověk musí být způsobilý k právním úkonům a to je opravdu, těch 18 let je takový, když člověk vyroste z té puberty, takový ideální. Ale já jsem taky přísahal tedy tenhle slib a já si ho dokonce snad i pamatuju, jestli mě někdo opraví schválně. Já slavnostně přísahám, jak počkat, je to, slavnostně přísahám na svoji čest, že budu budovat, že se budu učit a pracovat tak, abych co nejvíce prospěl své vlasti Československé socialistické republice. No tam taky nepotřebuji nic změnit, jo? Protože jde o to učit se a pracovat, v oboje je strašně důležité to učit se a pracovat a pracovat je moc důležitý. A to, abych prospěl své vlasti, která měla v té době atribut socialistické, a pokud chápeme socialistické, že tam má být jako typ určité sounáležitosti, tak asi na tom bychom neměli nic změnit ani do budoucna, tak proč ne, že jo? Já mám jenom, pane docente, takové obavy. Já jsem teda tuhle ten slib neskládal, nikdy žádnej, ale já mám takový dojem, že to nebyla přísaha a že tam v tom textu bylo slibuji. Slavnostně slibuji, slavnostně. Ano, slavnostně slibuji, nikoli přísahám, že to nebyla přísaha, byl to slib. Jo, ano, to je geniální, to toho si všiml. Vidíte, oni to měli ošetřeno takhle chytře. Ano, přesně tak. Oni si dávali na to, slavnostně slibuji na svoji čest, ano, že se budu učit a pracovat tak, abych co nejvíce prospěl své vlastní Československé socialistické republice. Je to tak, protože já jsem to sice ten rozdíl mezi přísahou a slibem. Já jsem to sice nesliboval, protože já jsem nešel do pionýrání, ale protože se to dělalo veřejně a byli jsme dva takový vyvrhelové, kteří jsme nechtěli do pionýra, tak jsme byli přítomní, tak jsem u toho slibu byl jako divák.
nezúčastnění. Takže vím, že tam nebylo přísat, ale slibovat. Vynikající postřeh. Tak, vidíte, jak moje paměť není úplně dokonalá. Žádná paměť není dokonalá. Jinak já jsem měl kamaráda, byl to náš student naší univerzity, byl stejně starý jako já, on je poměrně známá osobnost, Harry Macháček, bohužel umřel na blbou nemoc. Hmm. Já jsem ho oplakal, protože toho jsem měl zvlášť rád. A tam říkal, on se stal, potom byl takovým téměř disentem, jo, on byl takový, ale on říkal, já když mě nevzali do Pionýra, a protože já tam jsem hrozně chtěl, ale předtím jsem rozbil nějak glozetovou mísu nebo tak, tak on říká, nikdy jsem v životě nic neukradl. Jedinkrát v životě jsem našel odložený pionýrský šátek, ten jsem vzal, oni mě nevzali do Pionýra za trest a já si v lese postavil bunkr ze nějaký skládky, jsem tam přinesl zrcadlo, dal jsem si tam to zrcadlo v tom věku a já jsem si tam vždycky ten šátek uvázal a díval jsem se, jak vypadám a vždycky jsem byl hrozně smutný. Že ze mě vyroste disident, to jsem nikdy netušil tehdy. Tak mě by tam ani nevzali právě, protože můj táta byl politický vězeň 50. let. Jo, no. Takže jsem... No, tak. Tak pokračujete v rodinné tradici. Přesně že? Tak, ano, ano. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady Vašek. Chci poprosit, mám otevřené novinky a je tu neuvěřitelný titulek. Prezident Pavel litoval své nevědomosti před rokem 89 a ocenil ty, kteří se režimu postavili. Pokud vím, to jeho otec byl šéf rozvědky komunistické celozápadního sektoru. Takže toto je prostě neuvěřitelné, co tady se děje. Jestli k tomu můžete nějaký komentář. Naopak. Děkuji, Vašek. Ano, Vašku, já bych to ocenil, protože... Poslouchejte v rádiu odpověď, jo? Tak, povídejte, pane. Já bych chtěl říct, že on je velký optimista, náš pan prezident, protože se domnívá, že od té doby ten vývoj mladých lidí dospěl mnohem dál, protože na rozdíl od něj, kterému v té době už bylo víc než 22 let, tak on se domnívá, že dneska to mnohem lépe chápou mladí lidé už od 16 let. On má velkou důvěru ve vývoj našeho národa, že jo? Jinak to nemůžeme chápat. Je to velký blastenec. Tak já bych jenom dodal právě na posledního pana posluchače, že pan Pavel řekl, že si velmi cení všech, kteří se proti tomu minulému režimu postavili. To jsem zažil sám na vlastní kůži. Takhle mě ocenili. Protože snad zítra nebo tak nějak půjde klást věnce k Miladě Horákové, že jo? Ano, ano. Což je nepochybně dobře, ženy se za politiku nemají popravovat a ona byla ženou zajímavou, která říkala své názory tak, jak je cítila, to je v pořádku všechno. Ale je tam zase jedna taková zajímavá historická anomálie, že ona nebyla popravená jediná. Spolu s ní byl popraven třeba Záviš Kalandra. Ano, o tom se vůbec nemluví, o Závišovi Kalandrovi. A to se nějak zapomnělo, přitom Záviš Kalandra patřil mezi nejlepší novináře, určitě lepší, než jsou současní, to ano. Si myslím. A možná to je právě proto, byl to intelektuální člověk přesvědčený o komunistické budoucnosti a najednou jakoby vůbec nebyl, jo, jako kdyby byla, jo, to je jako kdyby ono bylo více popraveno a já to považuji za naprostý pokrytectví a zase měření dvojím metrem i mezi mrtvými, i mezi obětmi minulého režimu. To je přece něco hrozného. A dokonce pohrdání právě těmi, kteří byli intelektuálně vybavení. To je, pro mě to není dobrá zpráva. Pane docente, ono to není nic nového a nebylo to nic nového, nic překvapivého i v minulém režimu. V minulém režimu jste narazil neustále na Julia Fučíka. Já si ho nesmírně vážím, položil život za naši vlast. Stejně tak jako Evžen Rošický. Ale kolik dalších, kteří byli také významní a na které se už vůbec ani minulý režim nevzpomínal. Protože tam byla selekce stejně jako dneska. Ano. Ano, přesně. On si už víme, odkud si bere vzor. Přesně tak. Jinak, pokud se týká toho Fučíka, končíme taky trochu aspoň s humorem,
když už byl Ludvík Svobodan, to nebyl úplně špatný prezident, ale byl v tom stavu, že se jenom občas probíral z toho komatu, tak za ním přišli a říkají mu, tak Ludvo, máme nového prezidenta. A on jak byl, měl zrovna tu světlejší chvilku, říká, jo, a kdo to je? To byl 75. rok. Oni mu říkají, no přece Gusta. On říká, no to je dobře, to je moc dobře. Ta si to holka zaslouží, ta to s tím fučíkem neměla jednoduchý. Ano, ano. To. Ale to je jenom pro pamětníky. Možná někdo z těch mladých se začne zabývat, o co v tom vtipu jde, bylo by to dobrý, protože dějiny je potřeba znát. Jo? Je potřeba je proto znát. Se tady ohýbají. Proto nás odsoudili. Protože my jsme si dovolili jiný náhled a bylo úplně... Pro mě to bylo, proto jsem říkal na závěr z poslední slova Jana Husa, o ty svatá prostoto, protože tam státní zástupkyně v tom odvolacím soudě řekla, že v současné době se bere za historická fakta všechno po 90. roce. Proto nám soud neumožnil fakta, která vznikla před rokem 89, včetně jediného... A odvolala se na slavný román Orwella. Neodvolala, neodvolala. Předělávali všechny noviny, vlastně ten hlavní hrdina předělává ty noviny právě proto, aby tohle platilo. Teď to bylo přece, ona se přihlásila k programovému odkazu toho, co ten Orwell kritizuje. Ano, George Orwella 1984. Ona tak zapadla do role. To je něco tak neuvěřitelného, jo, to je, musíme nějakým způsobem, no opravdu, máme-li přežít a máme proto výborné podmínky, protože ta země pořád je fakt dobrá v těch technických oborech, tak by si ta technická inteligence měla uvědomit, že má také nějakou zodpovědnost před naší společností a před které neuteče, protože oni potom půjdou po ní jako, po těchhle, protože se nemůže být, aby tenhle národ měl chytrý lidi, že? Tak by měla fakt ty dějiny znát. No, oni se sváně nechtějí znát a proto se přetačejí. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Eva z Valašska. Zdravím oba dva pány a chtěla bych říct, jak pan docent mluvil o tom Mali, že já denně poslouchám tu slovenskou infovojnu a včera tam zrovna byl ten Černoch, který hrál s tou Evou Vejmělkovou, takový to byl nějaký dvoudílný film a on je z Mali, žije v Mali, má tam dvě manželky, dvě děti a mluví o tom, jak Mali je nadšeno z toho, že se zbavilo Francouzů, že tam mají Wagnerovce, že jim tam Rusové dodávají zbraně a že tam mají svoji armádu mladých mužů z Mali. Takže chtěla bych to velice doporučit. Infovojna je prostě úplně úžasná. Děkuju a zdravím. Naschledanou. Naschledanou. No to je krásný. Akorát teda, to připomíná ten, teď už nevím, který je to od Svěráka a Smoliaka, Bali a Mali, jo? To je ten rozdíl s tou rýmou. Já jsem mluvil o Bali, ale to Mali je taky zajímavý. Opravdu ta paní to vnesla velmi přesně, protože to je snad nejzajímavější geopolitická událost, ke které došlo. A připomenout tu Mali je strašně důležitý. Ano, protože tam naši vojáci v rámci jednotek NATO bránili před domorodci uranové doly, jejich výtěžky chodili do francouzských jaderných elektráren. Jo. A přitom je potřeba říct, že naši vojáci tam sehráli pozitivní roli, protože se na rozdíl od vojáků z jiných zemí nenechali skorumpovat. Jo? Já můžu, v tomto smyslu můžu být hrdý na naší zemi. Nejsem hrdý v tom, že tam byli nasazeni do podmínek, kdy se ostatní balíkovali, čím neříkám, že to je potřeba dělat, ne. My máme tu určitou masarykovskou čest, ale nakonec to tam vyřešili na komerčním základě a ukazuje se, že trh působí v oblasti
to by měl Ševčík radost, že trh působí v oblasti války. Tam vlastně vzniklo financování Wagnerovců, kterých se teď všichni bojí. Teď nás budou strašit, že ne Putin, ale Wagnerovci přijdou do Prahy. Už jsem zaregistroval, jak přibývá nenávistných článků u našich těch proti Wagnerovcům, přitom Lipavský je považoval za ty superhrdiny, který zničil Putina. To jsou takový... Oni tu naši reprezentaci používají nástrojově, jí to vůbec nedochází a oni ani nevybavijou informacemi v těch kritických obdobích a nechají je znemožňovat se před národem. To je něco neuvěřitelného. Tak já vám řeknu jednu věc, co jsem dneska taky četl, pane docente. Dneska jsem se dočetl taky na Seznam zprávách, že jeden z nejlepších ministrů naší vlády je právě pan Lipavský, který tam přišel jako vyukaný mladíček a teďka patří k čem, kteří ovlivňují světovou politiku. Tohle to napsali. No dobře. Vráně jak vráně sedá, blba hledá. Ano. A vy jste... toto ustojím jako před jakýmkoliv soudem. A já ještě jinak, řeknu... Já bych chtěl říct, já tu cestu, jak se z tohohle dostat, znám a píšu i na svém blogu, takže kdo chce se přidat, to je otevřená společnost, máme i online akce, tak si mě dejte do Google, najdete můj blog a uvidíte, že se z toho dostaneme. Jo, když máte blbou náladu, tak to udělejte a najdeme cestu, jak se z toho dostat. Tak, pane docente, a ještě na závěr si dovolím tedy říct... Jsem si udělal reklamu, jeden, to je zakázané. To je v pořádku, ne. Jeden vtip, který patří od Smoljaka a Sviráka. Jak byli v tom jevišti a koukal a Smoljak nadával a říká, tak se podívejte, co to tady sedí. Debil blbeček. A tady vzadu, tady je veliká výjimka. Tam vedle sebe sedí dva blbečci. A já jsem si říkal, Herkot, na koho oni tam ukazují a kde to tam seděli, ty debil a blbeček. Takže to je na závěr. Mimo jiné, to je zajímavé, že oni měli obrovskou důvěru v náš národ, oba dva, ale po té, co zemřel Smoljak, který byl větším nepřítelem toho minulého režimu, tak najednou, z úplně pro mě nepochopitelných důvodů, ten Svěrák, který byl, že si trochu zadal, to by mu všichni odpustili, když to odpustili Pavlovi, Svěrák si zadal mnohem méně, že jo. A on najednou otočil. No, ale to přitom zemřel ten Smoljak, který se nikdy netajil tím, že mu ten režim teda nejede, jo? Že ho nemá rád. Jo? Ano. Svěrák vždycky byl jako ten druhý. A najednou on se změnil a jemu to zapotřebí. On pro většinu lidí, pro který znamenal právě tu oporu proti tomu i minulému režimu, on, který viděl v těch, tak najednou se dívá a říká, ty lezeš do prdele takovýmhle blbcům, pardon, omlouvám se za ten slovník, je to v tomhle rádiu, mám na to právo, nebo možná, že mě za to vyloučí ze školy, to nevím. Ale já myslím, že to je přímo na místě, jo? Tak to je něco neuvěřitelného. Je to něco neuvěřitelného. Jeho věku, protože on se odřezává od těch lidí, kterým dodává sílu, motivaci a podřizuje se těm, který byli stejně jako ty úřadovi, který on nenáviděl, kterým házeli klacky pod nohy, to já fakt nechápu. Já jsem s ním dělal dva nebo tři rozhovory a potom třetí, bylo to teda, končil jsem poslední rozhovor z roku 2004 nebo 2005, já teďka nevím, bylo to po tom filmu Vratné láhve, já nevím, kterým roce to bylo, to už si asi nepamatuju, tak jsem dělal rozhovor a s ním a s jeho synem Janem a já jsem potom v redakci říkal, Svěrák je neskutečný suchar, ale ten jeho syn nebyl. Při tom rozhovoru se mnou byl, ale ten syn, ten byl mnohem a mnohem lepší, co se týče jako novým pronovem. Ten syn je do dneška je skvělej, co říká, abych ho neublížil, ale ten jeho syn, chápe, ten se plnohodnotně teď napsal knížku, vynikající, ale Svěrák takovej nebyl a najednou se s ním, že by to stáří, že by nás to taky čekalo. No, ale doufám, že ne. Doufám, že bych takhle nezblbnul. To bych radši nebyl, abych takhle zblbnul jako Svěrák. Tak teďka všem
kdybych takhle zblbnul, tak má právo každý mě nafackovat nebo nakopat někam. Dává mu právo, může si to nahrát, odvolat se na to, bude osvobozující rozsudek. Ne, to bych fakt radši nežil, než dostat se do takového tak. stádia. Tak jo, pane docente, čas nám vypršel. Tak vám přeju, aby se vám ve vaší práci dařilo. Doufám, že vás nevyhodí ze školy, abyste nenásledoval pana docenta Ševčíka, nebo pana děkana Ševčíka. Já doufám, že vám tohle nepřipíšu jako další recidivu, teda, jo? No, tak to by mě, mnohem víc. Teda. To by mě museli připsat, no oni mi připisují každý pořád, protože oni si mysleli, že když mě odsoudějí, takže přestanu vysílat, ale to se šeredně pletli. To mě budou muset zavřít. Třeba se toho dožiju. Ať je Mira Ševčík, budeme ho podporovat a nevzdáme to. Budeme ho podporovat. Tak jo, pane docente, díky moc a dobrou noc. Dobrou noc a pevnou naději. A teď si poslechněte ještě tu slibovanou Martu Kubišovou a modlitbu pro Martu. Já si myslím, že bychom si ta slova, která tam zpívá, opět měli vzít za svá a chovat se podle toho. Slobanářek záhňaž pominu. Přesně tak. Národ se potřebuje sjednotit a ti, co ho rozdělují, nejsou z našeho národa. Přesně tak. Takže ještě jednou dobrou noc.